semifinále předěděná Petra Gebalová, Ústecká karta Panec ve sportklubu, Blomená hra Řešo 1. Hra Řešo 2, Karla Tanková, Motor Praha. Draha číslo 3, Tereza Zrusová, Pižučený Jablonec. Draha číslo 4, Simona Vlávatová, Slávie Chomutov. Draha číslo 5, Anika Postal, USK Praha. Draha číslo 6, Gabriela Kudáková, Zlínský plavecký klub. Draha číslo 7, Monika Langerová, Zlínský plavecký klub. A draha číslo 8, Vendela Marková, Univerzita Brno. Limit pro postup ukázal 29.08. Mistrovství Evropy do Glasgow. Je to tak, že si to dožila, to mě zmáta ta jména na opadlový ale tak 2862 a 2895 znamená splnit limit do Glasgow. Předčetná gratulace na třetím místě 2980, dráha číslo 3, tam byla Tereza Grusová. Děvčata, díky moc a my si tu pustíme nějakou muziku a necháme nastoupit v finále dorostenek starší. Na Kateřina Matošková, SPK Liberec. Dráha 2, Barbara Semanová, Motor Praha. Na dráhu 3 nastoupí Marika Hucová, klub plavecký sportu Ostrava. Dráha číslo 4, Barbora Janičková, Kometa Brno. Na pět se bude startovat Izabela Zekučiová, Slávie Jereš Plzeň. Dráha číslo 6, Kristýna Štenderová, Slávia Plzeň. Na servítku nastoupí Adela Vavřinová, SC Palacký areál Pardubice. Dráha číslo 8, Marie Skopalová, Plavecký klub Nový Jičín. Připomenu, že toto finále plaveme o medaile a mistrovský titul v kategorii starší dorostenek. Bylo odstartováno.
semifinále mladší dorostenek, starší dorostenek. To je jedno třeba já. Startovala na semifinále starší dorostenek a tam pil Pavlíku, byla Barbora Janíčková na dráze 104 a je zároveň vítězkou 29.95. Výborný čas po 30.30.75, dráha číslo 5, Izabela Zakuciová a Barbora Semenová, 30.90. Ale určitě tam ještě, bude nějaká oprava, takže výsledky jsou oficiální na této tabuli. Zatím čekáme na její potvrzení. Vydržíme chvilku, než budeme mít oficiální výsledky, abychom si byli jistí, že všechno je v pořádku. Jenom malá prosba pro všechny návštěvníky Plaveckého stadionu v Podolí, už to tady padlo, samozřejmě budeme moc rádi, když se přijdete podívat na průběh letního mistrovství České republiky, je určitě na co koukat, ale prosíme, abyste nevstupovali do prostoru závodního bazénu, nejlepší let na dění bazénu, máte z tribuny, prosím, abyste nerušili plavce, jejich soustředění a koncentraci. A pokud chcete sledovat průběh mistrovství, prosím, z tribuny. A před chvíli tam vyšla jedna paní a ta vyšla z koncentrace jejího rozhodčího. Takže pokud potřebujete jít do restauračního zařízení, pojďte tak oni vždycky třeba za těmi stany, které jsou tady kolem bazénu. Děkujeme předem. Hledáme čas, protože tam určitě dojde k nějaké podstatné změně. Teď platí to, co je na tabuli. Takže je to oficiální čtyřka. To byla Bára Janíčková, šestka Kristýna Štemberová a pětka Izabela Zakuciová. Jdeme na Pčí. Já pánové a ve finále mladších dorostenek je na dráze číslo 1 připravena Adela Kracíková, plavecký klub Písek. Na dráhu 2 nastoupí Terza Tyková, jihlavský plavecký klub Axis. Dráha číslo 3, Marika Surová, Kometa Brno. Na dráze 4 bude startovat Bára Matošková, SPK Liberec. Dráha číslo 5, Kristýna Jiránková, Sportklub Plavecký areál Pardubice. Na šestku půjde Nikola Hořanská, klub plavecký sportu Ostrava. Dráha číslo 7, Adela Vavřinová, sportklub plavecký areál Pardubice, pardon, a Michaela Vodičková, Slavia Plzeň. Jsem o jeden řádek výš. Adela Vavřinová už do počíná a na osmice Kristýna Nováková, rovněž Slavia Plzeň. Semifinále číslo 3, které je zároveň finále pro mladší dorostenky. Bára Matošková je favoritkou, protože postupovala z rozpadu časem 30-23 a po 32 sekundami je ještě Kristýna Jiránková nebo Marika Surová.
Bára Tošková z SPK Liberec dohmatává v čase 30.86. Bára Tošková, Kristýna Jiránková na 5 za 31.62 a Marika Surová na 3 za 31.83. Výsledky jsou oficiální a poplatné, takže Bára Tošková, Kristýna Jiránková a Marika Surová se přijdou ještě dnes dopoledne pro medaile po štafetách.